Ahoj, já vás vítám u nevím kolikátého videa. Druhýho. Ne, tohle už je čtvrtý moje video. No takže já vás vítám, pozdrav. Dneska se budeme věnovat... ale tady je nová village. No. Dneska se budeme věnovat asi tomuhle jezírku. Možná. Já se teda Jirko, topí se ti Jirka. Jirik, já teda to o tohle zase fakt starat nebudu. Já si půjdu něco dělat s Minecraftingem, rád čarovat. No, Jiřík tady bude zatím hlídat. No, tak něco povíde, já nebudu mít čas. Super. Já vážně nevím, jak by se mohl pojmenovat rybku. A začíná se stmívat. Půjdeme na Romane. Udusila se jí panda. Jo, kobra. Máš kobra? Kobra 11. Kde? Kde je moje panda? Říkám, že se udusila. Já myslel, že si děláš srandu. Jak vidíte, trochu jsem byl na dřevu. Toto video bude kratší, protože Jirka nemá náladu natáčet. Budeme natáčet ale hodinku. Mi chybí papuče. What the fuck? Mě umřela rybička. A nevadí. Já se dneska budu věnovat rybníčku a ještě tady tomhle. Děláš? Jsi zabil pštrosla? Ne, to nebyl tvůj. Já si vykraftím armor. Toto armor se mi vážně líbí. Jak vidíte, jsem syr. Sýr. Sýr. A to je moje, jakoby tenhle... Mně se to laguje, ale to nevadí. Rajer. Pánek. Jirko, bude ti vadit, když tohle... Jo. Já potřeboval přeparkovat. Jirko, tvůj Pepa asi umře. Cože? No nic, já se nebudu smát. Jo, je to furt. Já spojím asi 2 videa. Natočím 2 videa, protože já nemůžu natáčet. Takže než se to vyplo. Takže tohle bude další video. Tohle hned jako spojím. Ty, já se trefil. Takže co dneska budu dělat? Rybníček. Potom budu dělat tady tohle. Protože tohle vážně potřebujeme. Já půjdu na příšery, Roman si tady budu s tím hrát. Slyším vlka. On na mě něco vrčí. Slyším vlkodlaka. Není! Počkej. Ale teď jste říkali 21:00. Nevím, říkali, to je 1.
zabil tvůj Roman. Co? Tvůj Roman na mě skočí. Já tě nezabil. Vlkodlok. Uděláme si spawner na prasata. Ne, na werewolfy. Víte, jak to, že tam vlkodlok nezvěděl? No, mě zase utrávu. Jirko, to je u nás v baráku. Někdo zapomněl zavřít dveře. Já jdu ven. Nevyspíme se? Já se omlouvám, ono se mi to laguje. Já to ukončím nahrávání. A čau, já budu... jedna informace, já budu nahrávat kratší videa zatím. Ještě nemám... A ty... Takže já se s váma loučím, Jirka taky. Čau. A... Čau.